Dovolte, abych tady přivítala hostujícího pana trenéra, který má asi větší úsměv na rtu než my, Tomáše Hajduška a Martina Zbonžáka. Jak je naším zvykem, tak předám slovo hostujícímu trenéru k zhodnocení tohoto zápasu. My jsme moc rádi, že jsme ten zápas zvládli i vzhledem k našim výborným fantastickým fanouškům, kterých tady bylo hodně. A ukázali jsme vlastně tvář toho mužstva, že to mužstvo je soudržné, že je zdravé a šli jsme za vítězstvím. Ale chtěl bych pozvinout tady i samozřejmě Třinec. Jsme věděli, že nás nečeká vůbec nic lehkého, už to bude tým soudržný, kompaktní, velice dobře organizovaný. A s tím jsme do toho zápasu šli. Jsem rád, že jsme to zvládli. Děkuji. Martine? Tak my jsme samozřejmě smutní, hlavně z toho výsledku, protože já si troufám říct, že dneska všichni viděli, jak je fotbal krutý, protože soupeř byl maximálně efektivní, hrál poctivě zezadu, jednoduše většinou nerozehrával moc, pomáhal si nákupy na papadu, bylo se, my jsme se na to připravovali. Dneska jsme zklamaní z výsledku, ten výkon, protože tam byly pasáže, kdy jsme prostě zatlačili Karvinou, snažili jsme se hrát fotbal, protože po odchodu Dědiče zkrátka už nemůžeme tolik nakopávat, takže ten výkon byl dobrý, ono tomu chybělo prostě jenom to, že jsme z nějakých situací, které jsme si vytvořili a pár jich bylo, tak jsme prostě neudeřili a soupeř byl efektivní, udělal krásnou akci, v prvním poločase dostal se vlastně do vedení. My jsme se celý zápas ještě s ním snažili něco udělat, ale bohužel se nám to nepovedlo, takže gratuluju samozřejmě Karviné k postupu, tam se bíhám, postupu vítězství dnešnímu. Ale já věřím, že máme na co navázat a my se z toho musíme oklepat. Kluci jsou teď zklamaní samozřejmě, ale já prostě říkám, že kluci to odmakali a soupeř prostě ukázal svou zkušenost, hlavně vzadu, kde Žíďas to neskutečným způsobem prostě drží tu defenzivu a dneska se ukázal jako velmi platný hráč, takový organizátor jejich, takže my jsme se snažili, ale bohužel to nevyšlo, ale z herní stránka v pořádku, ale to nám nic nedá, žádné body. Já vám děkuju a teď předávám slovo vám k dotazu. Tomáš, už právě na pana Zvončáka, vy jste před sezónou říkal, že vám chybí ten střelec zabíjak po odchodu Reného, tak potvrdilo se to dneska asi, že? Potvrdilo se to samozřejmě, protože Vence Juřena je zase jiný typ, on nám pomáhá hodně v tom napadání, udrží taky nějaký míče, ale prostě Dědič byl v tomhle jedinečný, že opravdu si z v podstatě miniaturní šance dokázal ten míč najít, ať to bylo po nějakém dlouhém autu nebo nějaký prostě centr rohy a tak dále. Chybí nám, ale my nemůžeme brečet. My jsme rádi, že si ho vybrala Plzeň a musíme se snažit ho ještě nějakým způsobem nahradit a samozřejmě pracujeme na tom, my jsme ještě přivedli jednoho tušníka typologicky trošku podobného, jako byl Dědič, ale to já mu to přeju, chlapec se tam ukáže, takže. Ale chybí nám to, dneska všichni viděli asi. Ale tak je tady prostor pro další. Bych má rence v osu, nechcete zopakovat asi minulou sezonu, takže co jste si řekli před začátkem, nějaké stěžejní strategické úkoly na sezonu? My jsme malinko proupravili ten herní styl, chceme hrát více kombinačně, dneska to snad šlo vidět, že ti stopeři vlastně, že to začínalo, že jsme začínali od brankáře, od stoperu, snažili jsme se prostě rychle otáčet strany, protože jsme viděli video, viděli jsme, jak hráli na Baníku a snažili jsme se přes strany to rychle otáčet, párkrát se nám to povedlo, nebo byly tam prostě díry, ale říkám, Karvina dneska skvěle do defenzivy, náš styl je teď více kombinační. Je to prostě styl bez Dědiče, opravdu my jsme si předtím pomohli tím nákupy, tak jak si pomáhá vlastně Karviná často, ten Papa je v tom skvělý, má skvělý timing, my jsme se na to připravovali a přesto x těch míčů prodloužil za sebe a vlastně tam už tam byli hladoví vlčáci, kteří nabíhali za něj, my takhle hrát prostě nemůžeme teď, takže musíme to poupravit více po zemi, ale dneska to ukázal, prostě ten Papa je v tom prostě excelentní, ten jeho timing na to, on to trefí úplně v tom nejvyšším bodě ten míč, takže klobouk dolů, no. Na pana Zbočáka, než přijde pan Hrinček na řadu, tak ten los není úplně přívětivý, že jo? Teďka je třeba Hostivo a pak Dukla doma. Je to těžký, samozřejmě nechcem odstartovat jak minulou sezónu, to jsem tady ještě nebyl, ale prostě člověk si nevybere. Aspinant na postup Karviná, teď jdem do Postěva, teď přijde asi další velký favorit Dukla, i když prohráli teďkom, tak věřím, že asi podle jejich vyhlášení budou chtít postoupit. Bohužel, prostě to nechci ani řešit, jako los je těžký, ale
nic člověk neovlivní, takže vůbec nedá si dělat, jako nebrečíme. Na pana Hejduška, jak taky něco řekne, tak jak byste spokojeni asi jste s tou výhrou, tak bylo to pro tým hodně důležité nakopnout se, vyhrát ten první zápas? Určitě hlavně po té psychické stránce, protože kluci už pořádně zapomínají pokřiv v kabině, jo, tak jsme moc rádi, že jsme ten zápas jako kdyby zvládli, pořádně nevyhráli. Jsem moc rád za to, že se prosadili hlavně i střídající hráči, kdy vlastně my máme 20 konkurenceschopných hráčů. Za to jsem rád, že vystřídáme a ti rozhodnou to, tohle utkání. A jenom můžu potvrdit tady Martina, myslím si, že tou správnou cestou. Viděli jsme zápasem s Opavou, tam to nebylo úplně optimální, ale dneska nás dostávají do pasažů, kdy to opravdu otáčeli, hráli fotbal, měli jsme s tím velké problémy. Chvíličku nám to dělalo problém. Paradoxně jsem si myslel, že nám to pomůže, se dostaneme do vedení 1-0 a to nám spíš uškodilo, že nám to pomohlo, kdy potom Třinec měl chvíličku ty nebo první poločas a vůbec v té kombinační hře otěžil utkání v rukách, ale rozhodl opravdu zkušenost, říká Martin. Přišlo mi, že ten zápas byl místy hodně nervózní. Bylo to s tím třeba s tou důležitostí toho vstupního zápasu, nebo takové emoce tam byly? Já si myslím, že emoce k fotbalu patří, že bez emocí se nedá hrát fotbal. A bylo to, myslím, úplně férové. Je tady prima ve prostředí výborné klima a žádná nevraživost tam jako kdyby nebyla, ba naopak. A to, že si občas kluci jako kdyby něco řeknou, tak to fotbal patří k fotbalu. Tak jsem to nemyslel, jako, že by to bylo nějaké unfair. Mě to spíš se mi zdálo, že jako ten plak na tom vašem týmu víc leží, že to potřebujete zvládnout nutně, takže se mi zdálo, že jsou už No, zvládli jsme první zápas, máme 29, takže pod tím tlakem budeme neustále asi, ale jsme rádi za ten první krok a určitě nechceme ten tlak přenášet na kluky. Vyzdvihl byste Zenička jeho zakončení? No jasně, jak jsem říkal, právě přijde tam Rafu Durosimi, který vystřídá dámu výbornou přihrávku a to chladnokrvní zakončení kluk, který hrával ještě minulý půlrok od Rokovicích, udělal to velice zkušeně, hezky a to vlastně rozhodlo utkání a už jsem o tom říkal, že je fajn, že vystřídáme hráče a ta hra nám neopadne, ba naopak se ještě zvýší kvalita. Takže pánové, jestli máte ještě někdo něco na závěr? Já možná poslední otázku na pánu Hejduška. Stále ještě nějaké posílení očekáváte kádru, nebo už je to prvním kolem třeba otevřené? Je pořád otevřené přestupní okno a uvidíme podle situace. Určitě ještě si nemyslím, že jsme úplně kompletní. A čím větší konkurence, tím líp, že my vlastně máme konkurenční prostředí a ti kluci na sebe vytváří maximální tlak. Jeden na druhého. Co ještě budu zeptat, je téma Lukáš Budinský pořád aktuální? To byste se musel zeptat na Baníku. já sám nevím, je to jedna z alternativ, může to být. Já si myslím, že ti kluci hlavně aby hrávali. To je pro ně asi alfa omega, je to kluz Karviné, že se to určitě nabízí, ale to se musí opravdu zeptat opodál. Děkuji.